Postavili mi tisíce vašich rukou a jste to vy, kdo mi dává život. Vám vděčím za to, jaká jsem. Já jsem vy. Vy jste já. Vy jsme práv. My jsme také právě. To už je zase prvního, co není možné, ale vždyť už tu. Počítala si ta řada. No tak, teď je můžeš zahradit. Chvalite, musíme pryč, za chvíli ten rád zase vypůjme. Ale pane, rád se slyší, tak vás je zahradit uší. Kam si zmašli moříšky, vyjdej a zkusit, když je mi to vůbec nezaskočilo. A ne, že si zase budete dělat zvuka v tom rád. Čistá.
quá, viện bảo tàng này. Có viện bảo tàng này, có nhà ga chính này. Có nhiều lắm. Để hôm nào đi mẹ chỉ cho những cái nhà đấy người ta làm ngày xưa nhá. Như cái nhà đằng trước này này. Praha živá. Děti jsou naše budoucnost. Tay cẩn thận ngã nha. Ly ơi. Ly. Jsme Praha.